Vítězná práce Ivo Straky se zabývá kvantovou povahou světla v laboratorních experimentech a kombinuje v sobě nelineární optiku, kvantovou fyziku, statistiku a měřící metody. Jedna ze základních výzev v kvantových technologiích je vytvořit zdroj světla, který vykazuje velmi silné neklasické vlastnosti, to znamená vlastně zajímavé vlastnosti kvantového světa, které se na tom světle projevují a to pak jde využít pro reálné aplikace, jako třeba bezpečná komunikace nebo právě rychlé počítání, které by předběhlo klasické počítače. Nejvíce mě ovlivnil můj konzultant Miroslav Ježek, který mě provázel celé studium, se kterým jsme spolupracovali a na kterém si nejvíc vážím pracovitosti, erudice a množství nápadů. Já jsem se s Ivem setkal vlastně poprvé, když jsem vedl jeho diplomovou práci. Od té doby spolu úzce spolupracujeme. Já jsem velmi poctěn, že si mě vybral jako svůj vzor. On mě vlastně zasvětil do všech tajů experimentu, laboratoře a předal mi hodně fyzikálního know-how a vzdělání. Ve skutečnosti si troufám říct, že i on funguje momentálně jako můj vzor, protože si velmi cením jeho poctivosti a přístupu jednak k vědecké práci a jednak samozřejmě jeho lidských kvalit. Pro mě osobně ta prestiž spočívá v tom, že soukromý sektor si váží jak aplikovaného, tak i základního výzkumu. A my samozřejmě se tady snažíme jednak kromě toho základního výzkumu i vychovávat ty absolventy, kteří potom najdou to uplatnění zase zpátky v tom soukromém sektoru.